Čau lidi, mám tady další part. Stavím si svůj barák. Teďka se stavíme teda ten bar. A my už za chvilku budeme jako to celé. Potřebuju do školy. Do salonu potom půjdu. Proč se ptáte, že počkej, však ti to bude trvat jít do salonu a do školy. No do školy mi to moc trvat nebude, protože já už tam budu. Aha. Proč jsem se lobla na úplně někoho jiného? Ne, tam jít nechci. Ne. Pohni. Ach jo. Super debil. Co teď? OK. A tak počkáme a mezi tím se budeme vyplňovat. Děláš se ze mě ukáž, co hrá. No, jdeme teda stavět. Ježiš. Aha, tak do školy už asi nepůjdem, ale do salonu půjdem. Za chvilku, ale. Tak. A vyjde nám poslední židle. Do salonu půjdeme hnedka, ale
Moje záda. To jsou moje friendy. Tenhle se mnou vůbec nikdy nehraje. Tohle jsem já na mobile, na kterém natáčím. Tohle jsem já tady na mobile a tady tohle nevím, kdo je. Prostě to někdo je. A já nevím, co dělám, když chci jít sem. Op. A za chvilku jsme u salonu. To je dobrý. Tady ještě pracovat nemůžu, takže můžu, ale je... No teď můžu pracovat. Vidíte, pracuju. Aha, ona je zavřena, takže nemůžu pracovat. Ne. Teď tam můžu pracovat. Můžu, no. Vydělám se pade. A si tu vydělávat jako na chvilku. A přitom, jo, ještě potřebuju. Tak, ale už sice nedáš pade. Lobla jsem se znova. Já jsem měla 1, ne 2. Mně se to znásobilo. Já jsem měla 1 a koukejte, kolik mám. Já mám 2. Tak se potom můžeme otevřít. Kámo, jak to? Já nekecám, fakt jsem to znásobil. Sorry, mám se něco tak. Ten prostě můj Harry Potter, no. No, jdem se otevřít. Oh my god, co tam bude? Ukaž. Nedívejte se. To je nějaký zub. Jo, aha, tak to budu používat, to je dobrý. A jdeme ještě na ten druhý. Takový zoubek prostě. Hop. Yep. Ne. Aha. To je knížka. Jo. Padla mi dárka, jo. Nevím k čemu, ale je to super. Držím mu jak nějaký debil. Jo, aha. Když to udělám, tak zjistím, kde je můj čokol. Jo, aha. Takže když se mi ztratí, tak skvělý, no. A hele, když... Nech ten zub, pane bože. No, už radši nic. Normálně on furt, on drží v puse zub a nic nedělá. Ani nechodí. Tady. Jdem vytujovat. No, pane bože.
Mhm. Takhle, kdyby náhodou chtěli. Tak. Tohle je můj bar prostě. Já nevím, co to je za bar, no, to tady bychom to měli ukončit a čau.